Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z pirátského Pixel Piracy. A hnedka na nás někdo útočí. To je začátek. Ježišmarja. A palta na ně. Jak to, že tahle projde a tahle neprojde? To opravdu jsem ještě nějak nepobral, jak oni to mají. Rychle palte, než dojdou ke kanónům. A už došli ke kanónům a už po nás pálej. Pojďte, připravte se, 10 sekund. Jdeme, 4 sekundy, 3, 2, 1. Na ně! To ještě žere cestou. Nebo ne, on je hladovej. Rychle dolů. Sakra. Až už to je masakr hroznej, ty bláho, zničíte loď ještě než... Hroznej masakr, pojďme se podívat, kdo náhodou žije, nežije, kdo přežívá a co se tady děje všechno. A kapitán je uvězněn, zachraňte kapitána, všichni pojďte zachránit kapitána. Sakra, kapitána dostali do rohu. Kapitáne, uteč. Dělejte, zachraňte kapitána. Co ty tady? Ty bláho, málem zabili kapitána. Tak, pojďme. Po dlouhý době probereme tady loď. Jenom tak jako částečně. Vezmeme ty truhly aspoň. Ale počkej, když už jsem tady, tak vezmu tohle. Tak, ale vyběžte teda na naši loď. Máte tady jídlo nějaký? No máte tady spousta jídla, tak jeste do háje. Počkej. Všichni jsou hladoví, někdo má zase kurdě, tak... Food. My jsme na moři, sakra. 33. díl nebo kolikátej, ježíš, promiň slepice. A já furt jak si zapomínám na to, že když jsem na moři, tak nemůžu dát jídlo. To je výborný. Rum. Papoušek. Jo, ale nemáme papouška žádnýho. Hele, proč jste nahoře? Běžte se najíst. Proč jíte tohle? Proč oni jako nejedí, když tam je jídlo? Oni to nejedí, oni jsou hladoví, ale nejedí to. To je zvláštní. Jako já samozřejmě podezřívám to jídlo, že už je zkažený. Ne, teďka zašli. Aha! Wow, tak oni se začali chovat normálně, až když už jsme jaksi zničili tu loď. Dokud tam byla ta loď, tak prostě nic. Tak prostě nic. Já jsem chtěl jít do tohohle města, ale asi na to kašleme, protože ono nás stejně zastavuje. Pojedem rovnou na piráta, pojedem do tohohle města. Ono nás to stejně zastavuje, když je tam prostě nějaký to setkání na moři, tak nás to v té cestě zastaví. Ale dáme jako vyhnout. Budeme dávat vyhýbat se, protože myslím si, že není úplně zapotřebí, abychom se setkali se všemi piráty teďka už. I když samozřejmě zajímalo by mě třeba takhle, co se jako stane, když hold tu celou mapu, odkryjete, ale když ji, když to dokončíte, když všechno, všechny ostrovy navštívíte, všechny setkání s piráty a tak dále. Já jsem se chtěl podívat. Zdali pak, Canon Mastery máme třikrát, dobře, Cooking, Combat, Toilet Study, Kennevit, že to je, já jsem si říkal, Toilet Study a může se vyhýbat útokům. A to bylo vedle. Já jsem se chtěl podívat, jestli máme nějaký animal něco. Asi nemáme co. Máme tady spoustu těch epických věcí. To budeme muset taky nějak rozdat asi. Kokos tady máme. Hele, obsahuje vitamíny, to znamená, že funguje na ty kurdě. Ale my nemáme na ty zvířátka, nemáme. No. Tak to budeme muset nějak asi vymyslet. Já nevím, jak se to vůbec dělá. Ale zkusíme utíct. Utíct, to je takový... To není jako utíct, to je prostě... Víte co? Ale jste
prostě horší piráti, tak my s váma tady nebudeme ztrácet čas, jo. To není jako, že bychom utíkali z boje. To rozhodně ne. Ale potřebujeme se dostat na nějaký. Jo, počkej, hele, vidíte to, když my máme ty poop properly, toilet tady, tak to můžeme dát všem, minimálně teda těm, to už to máme, toilet tady, tady to nemáme, minimálně těm našim starým dobrým pirátům. Ten nepotřebuje, ten má, sakra, ten má plenky. Tohá je. Toilet tady. Ty nemáš toilet tady, tak ty taky dostaneš. A toilet tady. Otázka je, jak to funguje, protože jestli jako teda, to je blbost, aby nekadili, že jo? Oni budou kadit, ale tam bude hrát roli. Proč jsme se zase zastavili? To mě štve trošku. Vy se zastavíte místo toho, aby jsme teda pokračovali dál v plavbě. Po tom, co jsme se vyhli tomu souboji. Ale no jak to funguje, protože vy si můžete koupit nějaký takový ty mísy na to kadění, že nějaký takový ty nočníky. Můžete si koupit nočník a můžu ho používat, no, protože ono by to fakt chtělo tady hoši vyčistit to těch hoven, to je hrozný teda. Jsme na ostrově. Co na ostrově? Jsme ve městě. Ale potřebujeme sem. Potřebujeme sem a sem a sem. To je jedna věc. Druhá věc. Rozdáme jídlo. Food. Tady dáme ty nudle. Bude někdo žrát nudle? Ale toho žrádla je tady dost rozdělanýho všude kolem. O, já nevím, proč to nežerou. Dekorace. Je to v dekoraci? Není to obrázek krve. Ten tady chybí třeba tady. Picture blood. Misk. Bird poop. Proč máme v inventáři ptačí bobky? Co je tohle? Jo, to je ta kapitánová pálenka. Mm-hmm. Hele, tak když jsme na ostrově, tak si dáme kapitánovou pálenku, hoši. Co? Tady nemůžu postavit. Tady dáme pálenku. Budou se nabumbat. Nebudou se nabumbat, to nevadí. No ale my tady teda nemáme... Já myslel, že jsme měli ten nočník a takovýhle věci. Nemáme to. Budeme muset koupit. Hele, proč tam nejdeš do háje? Se vždycky zastaví na půl cesty. Koupíme zase nějaký ovoce. Jo, vidíš, já jsem tam chtěl dát ovoce nějaký, protože oni mají zase ship setup, food, oni mají zase... Kurdě. No nemůžu, protože on se vykadí přesně mezi obouma těma políčkama a já tam prostě nedám meloun, že jo, to je hrozný. Tak, pojď ještě na chips, co tady bude zajímavé. Koule dělový bychom mohli nějaký koupit, samozřejmě. Co tady je ještě, co jsme tak jako nějaký dělový koule nakoupíme, co jsme tady ještě tak nějak jako nekupovali. No já myslím, že všechno tak nějak máme. Stůl nemáme. Stash of books. Aha, knížky. Piráti získávají ty talent body čtením. To je zajímavé. To je pěkně drahý teda. Ale leveluje to piráty, no. A kapitánova židle. Vlastně zatímco kapitán sedí, všichni dostávají o 50% víc pasivních zkušeností. Tak to si vezmeme taky. Tak, to jsme tam teda dali. Tak to můžeme dát rovnou. Ne, world map, ship setup. To bude asi dekoraci? Ne, misk, jasně. Kapitánova židle bude tady. U toho bobku. Ne. Tak. Ship setup. Tak. Takhle se zbavíme toho bobku aspoň.
Misk. A table dáme kam? Table dáme sem. Ship setup, to takhle odstraníme. A table dáme sem. Place on good visibility height. Počkej, co to je? Je to sail, aha, to není table. Musím do... Kde mám table? Jsem koupil table, kde je table? To není table, stůl. Kde je stůl? Jsem byl okraden, prostě jsem byl okraden, nemám stůl. To, what the hell? Knížky, hele, dáme někam knížky. Počkej, tady je taková zóna na učení, tak tady se budou... Tady se učejí všichni, tak tam se budou učit dál. Jeden se tam může jít, no, tak to je dobrý. Tak a dobře, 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 co tady máme teda na výběr, co si můžeme koupit? No, já bych nejradši koupil někde ty lifeboje, ale ty tady samozřejmě se asi, já nevím, koupit nedají nikde, no. A já jsem chtěl koupit něco na ty zvířata, abychom se to pokusili nějak naučit, ale... A je tady nevidím, takže tady asi nejsou. Můžeme něco prodat, můžeme samozřejmě něco prodat, tady toho můžeme prodat, tady toho je. Já bych potřeboval, jak to, jak na ten treasure hunt, jak na ty poklady. Uncovers the location of buried treasure, dobře, tak to jsme tam někde odhalili, ale na to potřebujeme, myslím, že lopatu nějakou nebo něco takového. Čekám, můžu prodat ten... Můžu prodat... Kde to mám? Kurňa, to je bordel. Je bordel tady, oyster shell. Oš, ty váho, to tak zlevnilo, to je hrozný. No já tady nemůžu třeba koupit jako něco ve smyslu lopata. Tady žádná lopata není. Možná ve zbraních. Tady jsem taky lopatu neviděl nikde, že jo? Shovel není tady nikde. Třeba bude tady shovel. Shovel. Hero hilt. Co to je? Trounce. Wow, co to je? To je nějaká extra drahá zbraň. Gusher. To má dosah 0,01. DPS to nemá vůbec žádný. Animal cage. Twin blade. Twin blade jsou dobrý. Combat fishing rod. To je ten rybářský prut a je na něm namontovaný meč nebo něco. Hydra. To jsou jako kudly, ale. Wow. Staff sword. To je jako hůl. Jako nějaká tyč, ale s mečem. To jsou kudly jenom, no. Ale koupíme shovel teda. A vyzkoušíme to, na kom to vyzkoušíme. Hele, proč jsou zase hladoví? Proč nejíte vy, blbci, když jste hladoví? Crew. A nevím. Ajku! Budeš hledat poklad, je ti to jasný, Ajku. Staneš. Kurďa, kde seš, Ajku? Tady seš, Ajku. Treasure hunt. Cooking, kde to bylo? Treasure hunt. Treasure hunt. Dostaneš treasure hunt. Ajku, tady máš treasure mapu a dostaneš lopatu. Co to je? Feather, to nechci. Pírko. Máme lopatu. Ty bláho, jestli tady budu hledat lopatu, tak to se připravte, to bude speciální čtyřdílná edice hledání lopaty. V příštím díle se dostaneme na stránku číslo 3. Oh, hurá. Tak, hele, ta lopata nedělá vůbec špatnou damage. Dobře, máme lopatu, ale ještě mu ji teda dávat nebudu. Tak, jsme v přístavu, tak rovnou teda ještě dáme nějaký to jídlo,
Sejra, ne, meloun, jasně. Dáme 3 melouny. Tak, žrádla tam je, že by se z toho jeden poto a mohli by taky začít. Hele, poklad! Našli jsme poklad! Vyzkoušíme to. Hnedka vedle jsme našli poklad. To je celá štěstí. Tak to vyzkoušíme tady, vyhneme se souboji s piráty. My vlastně jim prokazujeme službu tím, že s nima nebojujeme, že jo? My neutíkáme z boje, ale my jim prokazujeme službu tím, že je nezabijeme prostě, no. Tak by měli být vlastně vděční. Jo, a na jednu věc jsem zapomněl, a to dát dělový koule na palubu, no. Výborně, vyhli jsme se. 60% šance je docela větší, než by člověk očekával. Světová mapa. World map. Pojďme sem a uvidíme, jak se to vůbec dělá s tím pokladem. To by mě teda opravdu zajímalo. Hlavně by mě zajímalo, proč se to tak dlouho ukládá? Ne, hlavně by mě zajímalo, co je tam za odměnu. Protože dokážu si představit, že v téhle fázi hry je nám to v podstatě k ničemu, abych pravdu řekl. Myslím si, že je nám to úplně k ničemu v téhle fázi hry. Nějaký poklad. Bum, bum, oni za náma přijdou. Hele, já to můžu dělat celý den, tohlensto. Na palubu, rychle! Běžte bránit naše střelce! Hrozný masakry. No ale nestřílejte. Ježíš, proč střílíš na palubu, ty bobče? To jsou idioti. Ještě někdo přežil? Harris Stillman tady jde. Harrisy, tak pojď. Pojď, Harrisy. Třeba to vy přežiješ. Ježíš Maria, kdo to tam stojí? Al... Harris zmizel. Ne. Všichni dolů. Jediný, kdo půjde s kapitánem, je Ike. Ike, jak vypadáš vůbec, Ike? Vůbec nevím, jak vypadá Ike. Ike vypadá takhle. Kde je Ike? Vidíte někdo Ikea? Vidíte někdo někde Ikea? Tady je Ike, už ho vidím. To je tenhle ten? Jo, to je tenhle ten. Super. 715 zápeček má. Ike je největší drsňák ze všech. Že jo, 715 je nejvíc. Jo, tyhle, Ike je fakt masakr. Ike je hodně velký drsňák. Tak, kapitáne, pojďte, Ike, pojď. Tady máme terabuš, tady je poklad někde, by měl být zakopaný teda. Tobakolí jsme dostali. Možná to může jenom kapitán dělat. Jasně, to možná může jenom kapitán. Aha. Může to jenom kapitán teda. To možná je dobře, já mám jenom to políčko. Já, teď budeme zase klikat. Budeme zase půl hodiny klikat. Běžte si udělat kafe, vemte si bagetu nebo nějakou sušenku nebo něco. Udělejte si čaj, dojděte si na záchod a když se vrátíte, tak já tam možná doklikám už. Ha! Aha, ono to přichystá novou truhlu. Wow, to je zlaťáků. Zlatý vajíčko, whisky a perla. Ty bláho. Jo, jenže dobrý je taky, že já nevím, co měl kapitán za zbraní. Co měl kapitán za zbraní? Ono to dost možná je zase zpátky dole, že jo? Nebo můžu dát kapitánovi nějakou novou zbraní. Třeba Beyblade. 9,23, 9,33, ale kapitáne, jsi slabý nějaký, tak tady máš trošku. Ježíš, my jsme zase nahoře. To by bylo dobrý, kdybych to třeba mimo nahrávání jako prodal ty věci všechny, jo, kdybych třeba jako nenahrával, kdybych tady po dokončení téhle epizody prodal všechny ty věci. 10,3.
a udělal si místo takhle v tom inventáři. To by bylo fajn, že jo? Jo, kapitán má kameru Blade tady. To by bylo super, ne? Kdybych to takhle udělal. No, to se ale nikdy nestane, ty jo. Ach jo, ship setup. Pravíme tyhle z ty hrůzy. Tak. A dělový koule potřebujeme dát nějaký. Tady se válí úplně nehorázný množství věcí na té palubě. To je fakt příšerný. Ne settings, ship setup, misk. Tohle. Tak. Super. Super, máme nabito. Kapitán D. Ajku, ty pohni zadkem. Čeká se na tebe. Ajku. Tak. No a my co? My se blížíme world map. My se blížíme k legendárnímu pirátovi. A teď to bude krása, protože teďka to akorát projedeme hezky. Tady pojedeme do města. Tam naši epizodu zakončíme. Podíváme se, co je ve městě hezkýho. No a v příštím díle snad bychom se měli dostat, pokud se nestane něco neočekávaného, bychom se měli dostat k druhému legendárnímu pirátovi. To bude zajímavý. Ale oni budou asi všichni stejně silní, takže to bude docela nuda. Uvidíme, jak se to vyvrbí. Jsme ve městě. Není tady žádná hospoda, teda evidentně, protože jinak by už tam všichni valili. Hele, je tady tohle sto. Takže si nakoupíme něco, uvidíme, jestli tam bude nějaký na zvířata nebo něco takového a vydáme se na legendárního piráta. Tak jo, tak já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z pirátského Pixel Piracy a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau. We'll be right back.